V dnešním videu tak pojedu přespat do Kupisena, nebo spíš to jsem si myslel. Poprvé za celou dobu, co jezdíme na tyto přespávačky, tak se mi stalo, že jsem přijel úplně někam jinam a vypadalo to naprosto jinak než na internetu. Však se podívejte sami. Myslím, že to začíná naprosto geniálně. Zaplatili jsme 2000 korun za kus sena a přesně tady bych chtěl parkovat a můžu se zeptat, kde mám jako zaparkovat, nebo jako... Super! Super. Dobrý den. Vencel, dobrý den, já akorát jedu na ubytování na Boudu. Čiště, tak já teda jako nejsem přítomně, ale jako já teda ještě. To my tady klidně počkáme a pak jestli zavoláte třeba za 5 minut nebo. Jo, tak já vám zavolám. Jo, dobře, díky, tak počkáme tady. Díky zatím. Co se to děje, vole? Co se to děje? Krásně nás začíná, jsem se aspoň podíval, jak je venku. Takže jsme tady pod lanovkou na sněžku a čekáme, až se vyřeší parkování. Nevím absolutně, jak to chtějí vyřešit, ale dobře. Jak vidíte, parkování začíná tady odsaď až sem, a jelikož tyhle tři auta, kdyby se jako takhle zmáčkly, tak se ještě sem vejdu, ale i tak jako. To je zakra za parkování k hotelu, nebo jako, jsem úplně nepochopil, ale nebo jako není to úplně u hotelu, jo, potom nás čeká 20 minut krásná procházka, je to 20 minut od našeho ubytování, jsem na to fakt zvědavej a začínáme nejlíp dneska. A jinak nějak jsme zapomněli, že jedem nahory, já jsem v kraťasech a je tady 12 stupňů. Já se bojím, že na tuhle noc nejsme vůbec vybavený, jo? A jakož spíme jako ve slámě, ach jo. Na ty dvě, jak jsou ty místa, jak jsou dvě rezervované pro... Jo, jo. Jo. Já se jdu podívat, já právě mě to přišlo docela zavřený, ale... Podívám se. Já mám nízký auto, jo, ale... Já bych chtěl říct, že jsem fakt rád, že nejdu BMW, jo? Veď to nemůže... No tak... Oh! Jsem tady? Ježiši, tak jdem. Teď nás čeká 20-minutová túra. Krásný začátek. Krása. Vyrážím na túru, auto teda zaparkováno, i odřeno. Nevím, co bych dělal, kdybych neměl tak jako nízký auto. A zrovna jsem si dneska říkal, že jako projede Mercedes. Náhoda? Nemyslím si. Čau, pojďte. Já jsem zrovna na túře, točím video. Tak něco mi říká, že jít na pec pod sněžkou v sobotu nebyl nejlepší nápad. Je blbý říct, že ještě bolej nohy. Připadám se, jak někde s rodičema na túře. Prosím pomoc. Co, žena, jak se cítíš? Vyslíčí euro, dobrý pagáci. Jo, je pravda, že nám na e-mail psali, že pokud chceme odvoz nahoru, tak 400 korun. Jsem říkal, vole, šetříme 400 korun. 20 minut pěšky, co to je? Jo, vole, nikdo mě řekl, že to je do kopce, já jsem... Mě vůbec se napadlo, že jako když jdeš na pec pod sněžkou, že to třeba jako bude do kopce. Já dělám si sradu, jako došlo mě to, ale že to budeš takový záhul. Co už? Už jdeme 15 minut, chceme umřít a už chci dojít, prosím. To je něco třeba jako, kde už bychom tady mohli bejt, nebo jsou zvířata. Jsme na místě, Bouda vypadá velice v pořádku. Ale tam my nespíme. A nevidím absolutně, kde je naše ubytování. Vůbec nevím, kde jsem. Takže ženo, to je židle přesně pro tebe. Jasně. Žádná recepce tady prej není nebo tak něco, tak asi jdem. Já nevím, jestli jsem asi tady možná jako lehce mimo sezónu, i když nevím, kdo by na scéně spal sakra v zimě, když je tady 10 metrů sněhu. Nikoho tady nemůžem najít. Já jsem otevřel třetí dveře a pán z kuchyně mě řekl, že mám jít jako na bar nebo obejít barák, obešel jsem barák a tady nikdo není. Tak kdyby vás zajímalo, tak tady máte výřivku, dámy, ne dámy. Super, ale kde je naše ubytování? Tak já vám ukážu společně koupelny a toalety, snídaně zde na restauraci od 8 do 10 do rána, jinak všechno u mě na baru, buď šéfová anebo já, kde tady stejně nikdo jiný nepracuje. Tak se, čau. Nebo dneska bude paní Sparta. Přátelé, u nás je všechno poctivé a nemusíte se nás ničeho bát. Hele, jak to bude, pak je mi klidně přijďte na pivko a jinak vaříme dneska do 8, ale budu rád, když přijdete. Jo. Vítejte a užijte pobytu. Dobrý, díky vám. Potom se mi prosím vás stavte, já vám budu chtít ještě dát potom navíc děčky na přikrytí, aby vám to nezvolil, jsem vám to tady ještě nedával. Mm-hmm. A potom jsem schopný dát lahev proseka, lahev vína, pívka, cokoliv, přátelé, co vám vidím na očích, jo. Užijte pobytu, jste naši. Díky moc, dobře. Jenom přemýšlím, že to nebylo to, co to bylo na fotkách, to, no, ale dobře, dobře. Zajímalo by mě, jestli pan je normálně takhle akční, byl hrozně příjemný a zajímalo by mě, jestli věděl, že přijedu nebo ne, protože jsem to normálně rezervoval na své jméno. Nechci být nějaký jako přehnaný egoista, jestli je takhle normálně zlatý, tak je to naprosto boží a geniální. Pojďme se teda podívat, kde to jsme. Já nevím, jestli jsem idiot já, nebo jestli jsme jako špatně. Máme tady za první fanoušky. Čau. Podle mě jsme jako hrozně špatně. Ale jako nebudu si stěžovat. Pán vůbec se kontroloval jako moje jméno, nic takového. Jenom jako menší porovnání. Jsem si objednal tohle. A jsem tady. Jsem správně? Nebo ne? Já fakt nevím, ale to se mi ještě nestalo, se přiznám.
Po téhle straně máme včely, připadám si trošku jak 50 hodin na samotě. To jsou včely. To jsou regulární včely, prostě já nejsem tady vidět, ale všude tam okolo toho lítají. A tady teda taky naše ubytování. Nemůžu úplně moc řvát, protože všude tady chodí lidi, turistika a tak. Není to úplně tak na odlehlém místě, jak jsem si myslel, ale vchod je z téhle strany, takže když netočíte video, tak tady máte poměrně dobrý soukromí, tamhle už je hnedka cesta a stezka na Sněžku. Máme tady krásný dvě posezení. Dále, když jdeme dovnitř. Voilà, je tu sláma. I když to třeba není úplně to přesně, co jsem si objednal, minimálně to sedí do toho atypického ubytování. Jo? Kdybychom se tady chtěli uklidit, máme tady hrábě, pak tady máme takovouhle komodu. Nádhera, jsem si asi můžem dát věci, i když zajímalo by mě, na kolik dní se to normálně pronajímá, protože přece jenom tohle to podle mě máte tak jako na noc a stačí. Krásnou postel, paráda, tady máme stolek, slámu, noční stolek udělaný ze slámy. Taky slámu, další slámu a strop. Řekni mi si narovinu, že to byla poměrně jako rychlá room tour. Není toho tady úplně moc soukazovat, nade mnou jsou světýlka. Zajímalo by mě, jestli tu slámu třeba jako měněj po každém návštěvníkovi, nebo jestli už tady je třeba jako 10 let ta sláma. Nevím, jak to funguje. Ale viděl bych to tak, že my se teďka hodíme věci a půjdeme se asi najíst hnedka do restaurace, která když takhle vyjdete, tak to je tenhle sen barák. Což je super. Pán byl hrozně milej, prej proseko, víno, není problém, cokoliv. Tak uvidíme. Jsem na to sám zvědav. Já jsem to ještě tak nějak jako lehce zaskočen, protože já jsem čekal úplně něco jiného. Jakože úplně něco jiného. Já teď fakt nevím, jestli jsem jako špatně a v Krkonoších jsou nějaký dvě takovýhle podobné ubytování a pan si to jako třeba nevšim, nebo já nevím, ale jako všechno sedí. Nebo jestli jsem to já objednal špatně, nebo jestli to prostě předělali a neaktualizovali fotky. Mám tolik otázek. Teď jsme tak 50 minut hledali na internetu a asi z 99% šancí prostě nemají aktualizované fotky, takže to předělali. I když na internetu jsou fotky přesně takovýhle. Jako jo, hele, jako je to slamák, já neříkám nic, jenom vypadá to až moc jako barák. My jsme se Sárou těšili na to, že půjdeme spát někde do jenom takhle 4 kvádru jako slámy a hodí tam postel. Oni už to mezi tím stihli vytunit, což jako 100%. To zase, abyste si nemysleli špatně, 100% to jako vytunili, že to je o dost lepší než předtím, jenom teda nejsou na internetu aktualizované fotky. A na YouTube video mě přišlo o dost zajímavější dát to, co bylo předtím s těma starýma fotkama, než je asi jako tohleto, ale je to super. Je to 100% lepší upgrade než z těch fotek. Já jsem lehce zklamán, já jsem fakt čekal jenom prostě 4 kvádry slámy. Tady máme klíče. A jdeme se zeptat, jestli berou karty, protože já jsem si nevzal žádnou hotovost a trošku se obávám, že tady karty brát nebudou. Doufám, protože mám hlad, chtěl bych se najíst tady. Pán nás tak hezky pozval, nebo dát si aspoň něco k pití. Koupel na WC. Víš, je záchod tady? Výborně. A záchody fajné. Společné. Co se to děje, že ty pavouci nás furt pronásledují tady? No koukej, tak je tady pavouk. Kámo, doufám, že na mě v noci nezautočíš. Jo. Dobrý světlo. Já jako věřím, že dneska už nás nic nepřekvapí. Pohodě. A je to ke miliore svíčko, ano, na majelu to. Nakonec jsme zašli k ním na večeři, dali jsme na doporučení a objednali si svíčkovou. Nakonec karty brali, takže bylo všechno v pohodě. Upřímně, svíčková byla fakt dobrá a jídlo tu celkově měli fajn. Jenom nás tady pán vždy oslovoval paní influenceři a to bylo trochu divný, ale okej. To je zima, ježišmarja, na to vůbec nejsme připraveni. Každopádně jsme po jídle. Pan domácí šéf nám říkal, že mají tu nejlepší svíčkovou široko daleko. Oba jsme si se Sarou dali svíčkovou, musíme říct, že je moc dobrá. Jdem teďka zpátky, já si vezmu dlouhý kalhoty na převlečení, protože jinak tady umrzu. Přeblíknul jsem se. Akorát jsem koukal na počasí a v noci, tak tady mají být 3 stupně. Na tohle vůbec nejsme připraveni, takže jdeme se projít, protože když tady jsme vevnitř, tak je poměrně zima. Nevychytali jsme úplně počasí, jo. Když nebudete jako my a půjdete sem v normální počasí, může to tady být velice fajn. My se jdeme projít, protože jinak umrznem. Jdeme turistikovat ke Sněžce. Tam tak už je měsíc, tady tak máme Hrata. Je tady asi po 11-12 stupňů míň než v Hradci a to je to jenom hodinu od Hradce. Čau. Jo, jo, to jsem já. Čau. Hej, neřvi na mě, jo? Neřvi na mě. Klidni se. Máte odběr? Správně. Přiznám se, že tolik fyzické aktivity jsem dneska rozhodně nečekal, ale je to super. Teďka v tuhle hodinu už tady skoro nikdo není, jestli jsme potkali dva páry. Když jsme vlastně odpoledne my přijížděli, tak všichni už šli proti nám a odcházeli. Teď je ideální čas na to se projít v klidu, protože přece jenom mít na pec pod Sněžkou sobotu, kdy mě všichni znají, nebyl úplně nejlepší nápad, ale je to super. Jdeme trhat kilometry. Takhle jako nic jiného tady dělat moc nemůžem, takže prostě budeme chodit. Budeme chodit. Ano. Jo. Wow, ježišmarja. Si to se jako normálně chodí na druhou stranu, nebo jak to funguje, ale něco mi říká, že bych tady přišel o život, takže asi už tam na téhle straně, ale... Hodně cool. Wow, ale jak tady nikdo není, tak je to naprosto boží. Naprostej klid. Extrémně fouká. Vůbec nevím, jestli jsme si pomohli. A už absolutně ani nevíme, kde jsme. Pokračujeme dál. Už není cesty zpět. Nakonec jsme se byli projít asi na 2,5 hodiny a potom, když jsme se chtěli vrátit, tak už byla totální tma. A jelikož jsme nevěděli, kde jsme a po další půl hodině bloudění jsme našli auto a všechny věci jsme měli u sebe, tak jsme si řekli, že na to kašlem a vrátíme se zpátky domů. Navíc po zklamání, že fotky na internetu neodpovídaly realitě, se nám tam moc spát nechtělo. Pokud se vám líbí takovýhle videa, tak dejte odběr a vidíme se zase příště. Zatím čau.